Zdravím všechny fotbalové fanoušky a vítám vás u dnešního videa ze hry FIFA 18. Dámy a pánové, známe celkem čtyři týmy, které se probojovaly do čtvrtfinále. Je to Francie s Uruguay, kteří se mezi sebou právě ve čtvrtfinále utkají. A potom ještě Rusko a Chorvatsko. Zatím překvapení největší teda samozřejmě to, že včera vypadli Španělé, kteří prohráli na penalty s Ruskem a jedou domů. Vlastně včera byl ještě další zápas s Chorvaty, taktéž na penalty porazili Dánsko. Jinak v sobotu Argentina prohrála s Francií 3-4 a vypadla. No a Uruguay, která postoupila taktéž do čtvrtfinále, si poradila s Portugalskem. Takže máme už zajímavé favority nebo zajímavé týmy venku. Argentina jede domů, Portugalsko jede domů, Španělsko jede domů, takže tento rok nebo toto mistrovství světa opravdu není zatím moc mistrovství světa těch silných týmů a těch favoritů, kteří byli pasováni na vítězství v celém turnaji. A dneska tady máme souboj, další osmifinálový souboj, tentokrát jihoamerický, protože na sebe narazí další velký favorit, Brazílie, proti nevyzpytatelnému Mexiku, které dokázalo porazit třeba Němce. Takže to bude zajímavé, jak si s nima Brazilci poradí. I když v posledním zápase teda Mexiko vyhořelo se Švédskem a Brazílie už se tak nějak trošku začíná zvedat herně i výsledkově. Myslím si po té úvodní remíze potom dvakrát zvládli zápas, takže uvidíme jak to dneska dopadne. Každopádně si představíme základní sestavu Brazílie, za kterou budu hrát. V bráně je připravený Ellison, v obraně potom Marcelo, Miranda, Silva a Fagner. Do zálohy jsou připraveni Paulinho, Casemiro a Coutinho. No a chat asi přehodím tyhle ty dva. Tak. A nebo ne. Necháme to takhle tak, protože jo. A v útoku je připraven samozřejmě Neymar, Gabriel Jesus na hrotu a Willian na pravé straně jako křídlo. Potom ještě za náhradníci do brány Ederson, Marquinhos, Filipe Luis obrana, záloha potom Fernandinho Augusto, levé křídlo Tyson a na hrot útoku je připravený doplnit Roberto Firmino. Tak, já myslím, že se můžeme vrhnout rovnou na zápas. Zápas by měla hostit Samara. 45 tisíc kapacita. Pravdu. Myslím si, že toto mistrovství je hodně zatím vydařené. Mně osobně se velice líbí. A líbí se mi taky to, že vyhrávají nebo že postupují i týmy, u kterých se to moc nečekalo. Že to není taková jednoznačná záležitost těch velkých týmů, těch velkých favoritů, že opravdu vidíme dost překvapení. A je to dobře, protože kdyby to bylo takhle tak, že podle papírových předpokladů by měl postupovat tým, tak by to potom byla nuda. Takhle tak máme překvapko vždycky skoro každý zápas. Ty zápasy jsou vyrovnané do posledních minut a je to potom o to větší zážitek. Tak samozřejmě nemůžou chybět státní hymny obou dvou týmů. No musím říct opravdu, že tenhle ten zápas bude hodně zajímavý. Myslím si, že Mexičané rozhodně nedají Brazilcům nic zadarmo. A vůbec bych se nedivil tomu, kdyby náhodou Mexičani dokázali postoupit a porazit Brazílii. Opravdu tyhle ty dva týmy na sebe dost často narážejí, protože hrajou vlastně jihoamerickou kvalifikaci. Navíc oba dva týmy hrajou každý turnaj Copa Ameriku, takže tyhle ty dva týmy se dost dobře znají. Tak, základní sestava Brazílie, kterou jsme si představili, rozestavení 4-3-3. Bylo by to opravdu velký šok, kdyby vypadnul další takový tým, jako je třeba Brazílie, další velký favorit. Tak a teďka už základní sestava Mexika.
Do brány je připravený Ochoa, potom Alvarez, Salcedo, Moreno a Gallardo, Layún, Herrera, Cuadrado, Lozano, Vela a na hrot útoku se postaví Javier Hernández. Tak, zápas Brazílie-Mexiko, dámy a pánové, začíná. Gabriel Jesus vykopává, Paulinho, on spíš trefil Paulinha, teda Coutinha, ale míč mají stále Brazilci, tady je Paulinho, Wagner nachází Williena, Paulinho, krásně se rozběhnul Willian, ale přihrávka byla dlouhá a Ochoa má míč, může rozehrávat, výborně vyskočil nejvíc Miranda, Paulinho, tady je Thiago Silva. Tak poprvé se s míčem pomazlí i Neymar. Casemiro. Gabriel Jesus a Layún může rozjet akci Mexika, ale Vela nepřihral dobře a Paulinho může s míčem něco vymyslet. Paulinho. Tady je Gabriel Jesus. A pozor, teďka zajímavá šance pro Mexiko. Carlos Vela. Cuadrado. Ale výborně zasahl Miranda a může se rozjet naopak šanci Brazílie, když ta rychle končí. Cuadrado. Coutinho nevybojoval balon pro své barvy, Hernández. Výborně Marcelo. Takže zatím jsme teda moc žádnou šanci neviděli, nebo spíše vůbec. Oba dva týmy se spíše teda tak nějak oťukávají. Tady je Coutinho. Marcelo a jeho přihrávka byla hodně čitelná, protože Mexičané nebyli o moc a úspěšnější. Casemiro. Brazilci zatím drží častěji balon, ale ještě se nedostali do žádné šance. Hodně brzdí zatím v finální fáze. Nedaří se jim nějak otevřít obranu Mexika. Možná teďka to zkusí Wagner, ale zase nepřihrál dobře. Lozano výborně zachytil a tu už je Vela společně s Cuadradem a Javierem Hernándezem. Gallardo. Máme 17. minutu. Zatím stále stav 0-0. Ani jsme neviděli žádnou nějakou velkou šanci. Říkám, zatím se spíše hraje ve středu hřiště. Oba dva týmy se tak trošku oťukávají. A ještě jsme nic moc neviděli. Trošku zklamání zatím. No, možná teďka Gabriel Jesus, ale podívejte se, je úplně sám. Možná teďka Gabriel Jesus něco vymyslí. První velká šance. Ale Ochoa výborně zasáhl. Gabriel Jesus na to, že tam byl úplně sám z brazilského týmu, tak se dokázal nakonec dostat do šance. Zatím musím říct, že jak se před turnem mluvilo o zajímavém souboji právě Gabriela Jesuse s Kylianem Mbappem, tak po posledním zápase rozhodně zatím vede Kylian Mbappe, který dokázal dostat Francii do čtvrtfinále svým výborným výkonem. Teďka Willian centroval z pravé strany, ale Ochoa neměl s tímhletím centrem vůbec žádný problém. Ale Brazilci zůstanou na míče, Paulinho. Tady je právě Gabriel Jesus, Marcelo. Neymar, ten taky zatím není moc vidět. Marcelo teďka z levé strany, ale Layún. Míč sice vybojoval na chvíli, ale ten se odrazil do zámezí. A Brazílie bude mít první rohový kop. Podívejte se, Ochoa. Musel zasáhnout, i když ta střela teda mířila doprostřed. Jestli neměl zase takový velký problém. A pozor, je to penalta, dámy a pánové. Tak nevím, kvůli čeho možná vypadá to, že by to mohla být ruka Morena. Opakovaný záběr, nevím, jestli nám se ukáže. Každopádně Brazilci budou kopat penaltu, Neymar se k ní postavil, samozřejmě kdo jiný. A uvidíme, jak se poradí s touhletou penaltou. Poradil si naprosto s přehledem, poslal Ochou na druhou stranu. No a Brazílie vede ve 28. minutě 1-0. Díky proměněné penaltě tě Neymara. Celkově toto mistrovství světa se kope hodně penalt kvůli videu, které
Vlastně nám odhalí, nebo vždycky rozhodčí dostane verdikt do sluchátek, že by se penalta měla písknout. Takže těch penalt opravdu na tomhle mistrovství světa je docela dost a skoro v každém zápase se kope penalta. Je to trošku zajímavé, ale zase na druhou stranu je fajn, že to video tam je, i když někdy nefunguje úplně asi podle představ. Už hodně kontroverzních výroků bylo u rozhodčích. Jak krásná přihrávka Marcela přímo do běhu na Gabriela Jesuse. Ten se ale nakonec nedostal ani ke střele. Cuadrado a Herrera. Vela, Herrera. Ani Mexičané se zatím moc nehrnou do útoku. Neměli skoro vůbec nic. Zatím docela zklamání tenhle ten zápas. Výborně Casemiro. Pozor, možná teďka to Brazilce trochu nakopne. Willian! Velká šance! A pozor, je tady další penalta, dámy a pánové, no tak to je neuvěřitelné. Mexičané zatím moc ten zápas nezvládají. Protože to už je druhá penalta. Teďka to vypadalo na faul. Ano, je to tak, při strčení. A rozhodčí píská druhou penaltu, tak uvidíme, jestli se k tomu, ano. Neymar prostě nikoho nepustí k penaltě. Tak uvidíme, jak si s ní poradí. Teďka poradil si znovu na výbornou. Tentokrát míč poslal doprostřed brány a Brazílie díky němu vede 2-0. Po dvou penaltách. Brazilci vedou a odskakují, Mexičané zatím trošku zklamání výkon, i když Brazílie teda taky nehraje zrovna nějaký extra super fotbal, ale vidíte sami dvě penalty, Brazilcům bohatě stačí na to, aby šli do vedení 2-0. A hodně chyb teda mexické obrany, pokud to mám území, takové fauly a takovéhle zákroky. To se opravdu nedělá. Mexičané za to doplatili. A tady je Neymar. Casemiro. Když se nemá podporu, musí nic podržet Paulinho. Tady je Jesus. Casemiro vystřelil. Jeho střela byla zblokovaná, bude z toho rohový kop. Kterého se chopí samozřejmě taktéž do jiný než Neymar. Miranda! A je to 3-0. No a Brazilci tak nějak rázem vypadá, že už jsou jednou nohou ve čtvrtfinále, dámy a pánové. Celou dobu to byl takový nemastný neslaný výkon z obou stran. Ani Brazilci nepředváděli nějakou extra parádu, no ale dvě penalty a jedna standardka pomohla Brazílii k tomu, aby šla už do třígolového vedení a to už je opravdu luxusní náskok. Tak Miranda střelcem třetího gólu dnešního zápasu, Brazílie vede 3-0 a Mexiko to bude mít hodně těžké, uvidíme, jestli se třeba jim nepodaří třeba snížit do poločasu, to by byla asi jediná možnost pro Mexiko, jak ještě s tím zápasem něco udělat, ale i tak to budou mít těžké. Paulinho teďka má míč. A posílá Gabriela Jesuse. Gabriel Jesus! Trefuje tyčku. Ještě Neymar. Coutinho. Tak teďka to byly velké šance Brazilců, ale při první střela zachránila Mexiko tyčka. A při té další výborně zasáhla obrana i golman. No, tak teďka Mexičané přežili další smrt. A krásná přihrávka, tuším, že to byl Paulinho, kdo vyslal Gabriela Jesuse, který to udělal dobře, ale trefil tyčku, to je docela smůla pro Brazílii. A teďka faul na Williana, ale není potrestán. Tak rozhodčí končí, ukončuje první poločas, když teďka to vypadalo docela zajímavě pro Brazilce, ale rozhodčí ukončuje první půli, po které zatím Brazílie vede 3-0. Díky dvěma gólům Neymara, vlastně oba dva cítil pomocí penalty. A potom ještě ve 40. minutě Miranda po rohovém kopu zvýšil na 3-0. No, vypadá to ten výsledek hodně jednoznačně, když ta hra teda nebyla až že by tak nějak extra
že by tak nějak extra Brazilci dominovali, ale vidíte sami, že i statistiky zatím hovoří jasně pro Brazílii. Střely 9-0, střely na bránu 5-0, držení míče 57-43, zatím Brazilci podle statistik dominují. Rohové kopy 2-0 pro Brazílii. Viděli jsme dva fauly Mexičanů, po jednom z nich přišla penalta. Tak, tady máme události, 28. a 36. minuta, vlastně během 8 minut. Koupali Brazilci dvě penalty a obě dvě proměnil Neymar. No a ve 40. minutě ještě zvýšil Miranda po hlavičce z rohového kopu. Brazílie jde do druhého poločasu s tím, že už to má opravdu ve svých rukou a má hodně nakročeno, aby si zahrála mezi osmi nejlepšími na turnaji. Ale uvidíme, jestli Mexičané zaberou a ještě třeba udělají nějakou spanilou jízdu. Takový ten turnaj zatím se jim docela daří, až teda na ten poslední zápas se Švédskem, který prohráli jednoznačně 3-0. A i díky tomu vlastně třeba Němci nepostoupili, protože když teda ten zápas s Koreou vůbec nezvládli, ale i kdyby ho zvládli, tak by asi nakonec stejně nepostoupili. Je Jesus. Neymar trefil Gallarda, to byla dobrá střela, ale výborně zasáhl mexický obránce Coutinho. Ten umí vystřelit z dálky, i když to teda teďka neukázal, protože tahle přízemní střela Ochou nemohla vystrašit. A už zase Mexičané můžou vymýšlet nějakou akci. Alvarez. Když jak jsme viděli podle statistik, tak zatím Mexiko opravdu velice slabý výkon, co se týká útoku a co se týká obrany, tak to není žádná sláva. Opravdu dvě penalty během 8 minut. Pozor, tady se rozbíhá Neymar. Přihrávka na... Myslím, že to byl Coutinho, který z takového úhlu se pokusil dostat míč do sítě, když to asi bylo beznadějné, ale Ochoa přece jenom musel zasáhnout. A to je Willian. Nechal se obrat kvadrádem a teďka zajímavá šance, jenomže Willian se výborně vrátil, ale zase špatně přihrál, tak teďka hodně nepřesností. Moreno. Tady je Cuadrado. A Brazílie, musím říct, že zatím výborně brání, vůbec nepouští Mexičany do předbrankového prostoru. Teďka nádherná přihrávka od Williana. Natuším, že to byl Casemiro, který se dostával do šance, ale výborně zasáhla mexická obrana tentokrát. A přichází Giovanni dos Santos. Něco s tím zápasem udělat, protože zatím Mexičani jsou do útoku hodně slaboučci. Teďka Neymar, nakonec to faul nebyl. Calcedo, Alvarez. Novu Calcedo. Tam Brazilci zatím výborně brání, musím říct. A nepouští, podívejte si, teďka zase Casemiro výborně zasáhl, i když teda fauloval. Tak, odchází Paulinho, přichází Renato Augusto. Střídání i na brazilské straně. Výborně zase vyskočil Casemiro, ale tím jim tak nějak přijde, že Mexičané hrají úplně bez zájmu. Nějak něco změnit, něco zlepšit, protože pozor, Coutinho! Tam se rozbíhal právě Renato Augusto, nový muž na hřišti, ale nedostal se k míči včas. Výborně vyběhnul Ochoa. To je znovu Augusto. A nalevo je úplně volný Neymar, který by mohl poslat center do pokutového území. Ještě si míč podržel. Willian byl jednu chvíli úplně sám u pravé tyčky, ale nakonec si obrana Mexika poradila. Jesus. Gabriel Jesus, jeho dobrá rána. Znovu musel zasáhnout Ochoa. Marcelo. Tak teďka Brazilci svírají svého soupeře. No ale teďka to může už odvrátit všechno. Herrera, dos Santos. Vela. Javier Hernández, ale podívejte se, proti jaké převaze je, ale teďka to zvládnul. Dos Santos, Layún. Pozor, tak první šance Mexika, i když nakonec teda nebyla až tak velká. Takže Marcelo.
Coutinho. Teď se zase rozbíhá Gabriel Jesus, ten má rychlé nohy. Gabriel Jesus byl ale z úhlu a jenom tak prověřil pozornost Ochoji, který zatím chytá dobře, ale i přesto musel už třikrát vylovit svůj míč ze své brány. Tak střídání na brazilské straně, odchází Willian, který neodehrál vůbec špatný zápas. Přichází Tyson. Tak po rovém kopu se prosadil Casemiro, ale ta hlavička nebyla tak důrazná. Ochoa v pohodě zasáhl. Jesus. Krásná přihrávka teďka Jesuse. Musím říct, že Brazilci opravdu dneska předvádějí výborné přihrávky do běhu. Ať už to byl Willian, ať už to byl právě teďka Jesus, teďka Neymar. Neymar vystřelil. Tak to byla hodně zvláštní rána. Vypadalo, jak kdyby se to nepodařilo Neymarovi, to střela, ale nakonec přesto ohrozila bránu Ochoji. Tak, odchází Gabriel Jesus, který se golově neprosadil, trefil tyčku, ale jinak gol nedal, nahrazuje ho Roberto Firmino. Myslím si, že je to, co se týká kvality, velice rovnoměrná výměna. Tak Salcedo, tady je Dos Santos a Hernandez. Říkám, zatím výkon v Mexika pro mě celkem zklamání. Nedostali se pořádně do žádné šance, akorát teda jednu střelu, která byla z úhlu a byla hodně propagační. No a teďka něco Mexičané vymyslí. Layún. To tady je zajímavý míč, ale první byl u něho Ellison. Může v pohodě rozehrát, tady je Thiago Silva. Počím s Casemirem a Fagnerem. Výborně podrželi balón. Casemiro. Coutinho. Tady je Firmino. Výborně zasahl Casemiro. Ten opravdu ten střed hřiště totálně uzamknul. Nedává Mexičanům vůbec šanci na nějaké rozjetí akce. Tak to je Neymar. Vždycká zajímavá možnost. Roberto Firmino ale neměl rychlost. Přesto ale balon udržel. Coutinho. Neymar! A byl to offside. Renato Augusto se sice dostal do dobré zajímavé šance, ale Neymar si nepohlídal offsideové postavení. Podívejte se, je to tak. Je to tak, jasný offside. Rozhodčí to viděl a odpískal to samozřejmě. Hernandez, tady je Miranda a Casemiro. Coutinho se hned zkoušel najít Firmina, ale podařilo se mu to a tady už je znovu Augusto, jenomže výborně zasáhl Salcedo. To je trošku otevřenější obrana Brazílie, ale nakonec to zvládla. Renato Augusto ztrácí balón. Rozhodčí nastavuje 3 minuty. Myslím si, že to už je hodně málo času na to, aby Mexičané dokázali třeba ještě vyrovnat. To už je opravdu nereálné. Možná Brazilci ještě nějaký ten gol přidají, protože Tyson je na pravé straně docela volný. Nachází Casemira a ten míč protlačil do sítě. Brazílii se podařil break a Brazilci tím zvýšují na 4-0. Udělali takovou tečku za dnešním zápasem. Myslím si, že mexická bezradnost útoku dneska na to Mexičané doplatili, opravdu nebyli schopni se nějak prosadit výrazněji v útoku. Brazilci výborně bránili, pomohli si penaltami, pomohli si standardkou a teďka ještě Casemiro z breaku rozhoduje o vítězství 4-0 pro Brazilce. Jednoznačné vítězství nakonec. Když teda ten první poločas nevypadal tak jednoznačně, Brazilci si ale došli pro vítězství a pro postup. Žádné překvapení se dneska konat nebude, protože Brazilci zápas zvládli a posílají Mexičany domů. Aspoň tady u mě ve FIFA 18, samozřejmě uvidíme, jak to dopadne v reálu, jestli Brazilci předvedou podobné gólové hody, nebo jestli to bude vyrovnanější. Já tuším, že to bude vyrovnanější a že bychom se mohli opět dočkat i třeba
prodloužení, po případě pokutových kopů. Vůbec bych se nedivil a nebyl bych překvapený, kdyby na pokutové kopy došlo v tomhletom zápase. Tak, ukážeme si statistiky, které rozhodně vyznívají pro Brazílii. Podívejte se, střely 18-1, střely na bránu 11-0. Držení míče se trochu vyrovnalo, ale myslím si, že Mexičanům to asi moc nepomůže. 4-0 na rohové kopy. Tak, tady máme události zápasu. Neymar 28. minuta a 36. minuta. Goly z penalt. Brazílie vedla 2-0. Potom 40. minuta. Miranda dával na 3-0. Myslím si, že už po prvním poločase bylo hotovo. Potom jsme dlouho gol neviděli, až v 92. minutě snad Casemiro z breaku zvýšil na konečných 4-0. Tak, hodnocení hráčů, vidíte, že Neymar se stal mužem zápasu, dostal 9,6 známku, potom Miranda dostal 9,4, tak samo i Casemiro, toho jsem taky hodně vychvaloval, ten opravdu byl výborný, co se týká defenzivy, opravdu zavřel vrátka a víceméně Silva s Mirandou ani neměli pořádnou práci. Vlastně Casemiro to před něma všechno sbíral. Tak, Gabriel Jesus dostal 9,1 a co se týká devítky, tak je to všechno. Ještě si ukážeme Mexiko, tady nejlepší známku má golman Ochoa, 7, no a potom už není jinak nikdo už nedostal známku 7 a výš. Víte, že třeba Javier Hernández docela propadl. No, to je všechno asi, dámy a pánové. Tak jo, já vám děkuju za shlednutí tohle videa, za případné lajky a komentáře či odběr. Když tak dejte vědět do komentářů, kdo myslíte, že postoupí, po případě komu vy fandíte. Mějte se zatím fajn, no a uvidíme se u večerního zápasu mezi Belgií a Japonskem. Zatím, čau.